Dobrý večer, milí bratři a sestry, přátelé. Tak se západem sluníčka jsem si uvědomil, ano, zase posvátné hodiny svatého dne Páně pominuly a my ten úplný závěr dnešního večera zase můžeme strávit tady u Božího slova, můžeme ho otvírat a z něho se učit. Takže vás srdečně vítám. Něco jsme si v těch minulých čtyřech hodinách, biblických hodinách pověděli, něco, co si myslím, že by každý křesťan vědět měl, ale možná si vzpomenete, už při tom prvním setkání jsem trošičku spochybnil, vidíte, jestli to vědění je to podstatné, ale přece si myslím, že je nesmírně důležité, abychom některé věci věděli, sami se o nich přesvědčili a nenechali si je, abych tak řekl, naporcovat a přežvíkat druhými. My potřebujeme něco naprosto osobního, co nám nedá ani kazatel, ani strýček a teta, ani maminka a tatínek. To můžeme dostat od Pána Boha. Možná, že vás překvapí, že Ozeáš prorok, ten cituje Boží slovo těm svým, bychom řekli potomkům Abrahamovým, kteří měli ty správné rodiče, narodili se ve správné rodině. A v Božím slově je napsáno toto. Můj lid zajde, protože odmítá poznání. Co mohlo chybět takovým věřícím lidem, pocházejícím z tak dobrých rodin? Asi si mysleli, že už všechno, co potřebovali, tak už mají v kapse. Ale není to tak. Můj lid zajde, protože odmítá poznání. Ty jsi zavrhl poznání a já zavrhnu tebe. To je slovo Boží pro ty lidi tehdejška, pro Izrael doby Ozeášovi. A v kapitole 6. tam je výzva, poznávejme Hospodina, usilujme ho poznat. Jako jitřenka, tak jistě on vyjde. Přijde k nám jako přívalý dešťů, jako jarní déšť, jenž svlažuje zemi. To je nádherné zaslíbení. Víte, v duchu si představuji, že přece tohleto zaslíbení by se mělo naplnit v dnešní době. My dnes máme takových informací o čemkoliv. A když něco nevíte, stačí si zajít do vyhledávače a dát heslo. Vidíte? Všechno se můžeme dovědět. A přesto některé věci, v některých věcech zůstáváme jako malé, neinformované děti a hrozí nebezpečí, že něco důležitého zmeškáme. Pán Ježíš Kristus v Janově 17. kapitole říká, toto je pak věčný život. Vzpomínáte si na ten text, někteří z vás? Aby poznali tebe, samého pravého Boha, a kterého jsi poslal, Ježíše Krista. Poznání je strašně důležité. Proto se také zhromažďujeme vlastně každou sobotu. Uctíváme Pána Boha, otevíráme Boží slovo, ne že bychom to v životě neslyšeli. Víte, na některé biblické hodiny se mnou mohla jít také moje žena. A ona nejenom byla těmi biblickými hodinami, tedy prošla jimi a byla jimi vyučená, ale ona už je slyšela xkrát. A musím vám říct, že na každé biblické hodině je pozorný posluchač. A kdybyste se jí zeptali, jestli se náhodou nenudí, když už to slyší po třetí, po čtvrté, po patnácté, tak vám to řekne. Já to nebudu mluvit za ní. Se mnou je to úplně stejně. Když čtu stejné věci najednou i při tom přednesu, když předkládám věci přátelům, v domácnostech, tak si najednou uvědomím nové aspekty té krásné Boží pravdy. A tak bych si to přál, aby to byla zkušenost i každého z vás. Bál jsem se toho, abych nenosil lidem dříví do lesa. Ano? To všechno známe. Druhý příchod Pána Ježíše. Mluvte o tom adventistu, vidíte. Teď brzy Pán Ježíš Kristus přijde. Ale je tu něco, co potřebujeme postihnout jak tím naším
intelektem a rozumem, tak něco spadne také do, jak my říkáme, toho našeho srdce. A určitě naším přáním je, aby se naplnilo toto zaslíbení. Já si ho dovolím ještě jednou přečíst. Poznávejme Hospodina, usilujme ho poznat. To mi zase říká, to má souvislost s tou mojí vůlí, co chci nebo nechci. Snaž se. Ano. Chtěj ho poznat. On sám je jako jitřenka, tak jistě on vyjde a přijde k nám jako přívaly dešťů a jako jarní déšť, jenž svlažuje zemi. Moc vám přeji, aby jste i vy byli svlaženi tím Božím slovem. Skutečně. A zase, věřte mi, že si to tak přeji i pro sebe, a pro moje děti, pro moji rodinu a vlastně tak se modlíme, věřím v církvi a ve sborech jeden za druhého, aby se to naplnilo na církvi, té církvi doby konce, ve které žijeme. Vrchol dějin, tak to je téma, které bychom měli poznat nebo se kterým bychom se měli seznámit dnes večer. Skutečně je před námi vrchol dějin, anebo je před námi zkáza, jak to máme tedy v tom našem titulu. Víte, já jsem se setkal s názorem, že vlastně od budoucnosti už nemáme co čekat. Že všechno dobré už bylo. Teď už může být jenom hůř. Taky jste se s tím potkali? Ano. Některé moudré hlavy přirovnali tu dnešní dobu tímto způsobem k dělové kouli, vystřelené kolmo vzhůru. Ano, a čím je výš, tak se zdá, že je dobře, je dobře. Ano, tak běží dějiny stále výš a výš. Ale ta dělová koule se v jednom okamžiku zastaví, je to tak? A pak už letí jenom dolů. A ty moudré hlavy říkají, přátelé, naše dějiny jsou právě jako ta dělová koule, která se vrací. Dobře, už bylo. To, co můžeme čekat, je jenom velký malér. A to, co říkám, já vím, že to není nic nového pro vás. Já jenom kdykoliv narazím na nové poselství tohoto typu, tak jenom žasnu, jak hluboce je to v lidech zakořeněno. Když se dovídáme, že lidé, kteří mají peníze, kteří mají obrovský vliv, oni investují spoustu peněz do projektů třeba na Venuši, podívejte se, že až bude nejhůř, tak si tam uděláme nějaké to hnízdečko a budeme bydlet tam, až se nebude dát bydlet na planetě Zemi. A tak si říkám, proč tak? Proč bychom neměli investovat všechny prostředky, co máme, abychom tu krásnou planetu, kterou nám dal Pán Bůh, zachovali takovou, jaká je? Jenomže však víte, jak to s tím hospodařením je a podobně. Vůbec je mi líto, že lidé nevědí to, co si chceme dnes říct. A chtěl bych i vás povzbudit tím, že to, o co se dnes chci s vámi dělit, chci říct, že to je evangelium. Nemám nic lepšího pro lidi, než právě toto evangelium, které mluví o tom, že svět má před sebou skvělé vyhlídky, že to, co přijde, není království nikoho z barevných. Rozumíte? Je to království Kristovo, je to království Boží, které přijde a na ně se máme připravit. Takže ještě tyhle ty obrázky vás asi moc nenatchnou, ale to je jenom svědectví toho, jak si lidé představují závěr dějin. Ano? Takže buď to úplné zrujnování naší planety, v lepším případě, nebo bude to lepší případ, až nás navštíví nějaké aliance z vesmíru, že? Jak, co to bude zač za setkání? Budeme si rozumět? Bude to obrovská válka? Vždyť jsme tím syceni vlastně každou chvilku. A dnes víme, že všechny ty způsoby a metody, jak vybudovat na světě mír, zajistit pokrok, všechno to nějakým způsobem kolabuje a nakonec se trápíme tím, že no jo, co bude, až nebude ropa, co bude, až skončí voda. No to, co nám hrozí, je jenom katastrofa, vidíte. Tak znovu vám chci říct, že tímto směrem neuvažuju.
že přemýšlím jinak. Zaslíbení Pána Boha zapsané u Izajáše proroka ve 45. kapitole. Podívejte se, co tu je napsáno. Toto praví Hospodin, Bůh, který zemi stvořil, ten jenž ji upevnil, nestvořil ji, aby byla pustá, vytvořil ji k obývání. Pán Bůh ji nestvořil proto, aby ji někdo zničil. Myslíte si, že na to dnešní lidstvo má a že ty obavy jsou oprávněné? Že vlastně ta země najednou ztratí vodu, vyčerpáme naprosto ty, jak se říká, ty neobnovitelné zdroje, a to se nejedná jenom o naftu, to se jedná o vodu. A co bude potom, když budou vyčerpány neobnovitelné zdroje? Přibývá lidí, už dnes slyšíme, že země nemůže uživit ty miliony, tak někteří on tiše říkají, no opravdu nezbývá, než zase nějaká válka může vysvobodit tady lidi z těch problémů. Je to tak? A doufejme, že přežijou ti správní. Je to katastrofa, ale to jsou úvahy, které nám nejsou cizí a nevychází z nás samozřejmě. Pán Bůh má jiný program s naší planetou. On ji nestvořil k zrujnování, on ji upevnil ne, aby byla pustá, ale on ji stvořil k obývání. A já vám dneska řeknu, k tomu, aby na ní bydleli lidé na věky věků. Nejenom, že to je otázka minulosti, a až bude nejhůř, tak se přestěhujeme na nějakou jinou planetu, anebo se přestěhujeme rovnou do nebe a necháme to tady všechno, ať to... Ne, ne. Pán Bůh ji tak stvořil a ten boží program je takový, že ta země bude krásná, bude obnovená, Pán Bůh napraví to, co my lidé jsme pokazili. Ten voják, co tady sedí v tom bahně, mě připomíná prostě, to je plačící lidstvo, které... Představte si mladého kluka, který má naděje, který má vize, pak ho pozvou na vojnu, skončí někde na frontě a tady v tom blátě si říká, k čemu to je, já bych raději chtěl být doma. Já mám doma tatínka, maminku, nebo já mám doma manželku, já tady nechci. To je volání vlastně planety Země. A začalo to tím, že Eva, naše pramáti, vzala něco, co jí Pán Bůh zapověděl a co jí říkal, to nikdy nedělej. Protože když sáhneš a sníš to ovoce ze stromu poznání, zemřeš. Ďábel říká, ale neboj se, neboj se. Pán Bůh ví, ba naopak, když neposlechneš Pána Boha, budeš jako Pán Bůh. Nikdo není nad tebou. Ty si můžeš přece dělat, máš dost rozumu. Můžeš si dělat, co chceš. Dnes si lidé na mnoze věří, že si opravdu mohou dělat, co chtějí. Neberou vážně boží přikázání. Zdá se jim příliš nemoderní nebo zastaralá, že? Vyšla z módy. Ale jsme v takové situaci, že už nám nemůže pomoct vůbec nic. Vůbec nic. Že teď už potřebujeme jenom tu boží ruku, aby nás uchopila a on nás vlastně do toho svého království, bratři a sestry, přátelé, bere jednoho po druhém. On by tam nejraději vzal celý svět, protože v božím slově je napsáno, že Pán Bůh nechce, aby kdo zahynul, ale všichni ku pokání se obrátili. Kdo tuto ruku napřáhne k Pánu Bohu, Pán Bůh ji uchopí. A vlastně i smysl toho dnešního zamýšlení je prostě nespokoj se s tím, co je. Zase my někdy můžeme být jako ten malý kluk, ano, který je rád, když zbaští něco, co už nebaštil a nesnědl ani dobytek. Tak to je někdy na tom světě. A nám se také předkládají různé věci a někdy, že se s tím spokojíme, s čím se krmí kde kdo. Ale my máme ještě něco jiného. Máme boží slovo, můžeme se nasytit něčím jiným. Ježíš, ten, jak ho známe z evangelií, ten má ve svých rukou anebo ve své moci nejenom ten vítr kdysi na jezeře Genezareckém. Ježíš má ve svých rukou celý svět. Ano, dána je mi všeliká moc na nebi i na zemi. A to je pro nás úžasné evangelium. Nyní si dovolím malinko navázat to, na co jsme už narazili a co jsme probrali.
otázka, no. Určitě si vzpomenete, když jsme hovořili o tom, jak obstát na Božím soudu, ano? Hovořili jsme o soudu. Tady je zase vzpomenutý ten termín soud. Je to citát z Janova evangelia, jsou to slova Pána Ježíše a Pán Ježíš Kristus říká, v jisté době, nebudu až takový detailista, ale tam říká, že nyní je soud nad tímto světem. Nyní bude vládce tohoto světa vyvržen ven. To řekl Pán Ježíš Kristus před svým ukřižováním. Vlastně to byla velká bitva mezi nebem a zemí. Mezi Božím synem a ďáblem. Ano? A tuto bitvu ďábel prohrál. Ani ukřižování, ani utrpení Božího syna nepřinutilo Pána Ježíše, aby přestoupil kterékoliv z Božích přikázání. Zůstal Pánu Bohu věrný. Ne tak jako Eva, že tak jednoduché přikázání, jako nejest z toho stromu poznání dobrého a zlého. Tak jednoduché přikázání, stromu plno, spousty ovoce. A ona neobstála v tak jednoduché zkoušce. Na Pána Ježíše čekala mnohem těžší zkouška. On v ní obstál. A tak ďábel od té chvíle už nemohl do nebe. Když čtete Joba, a víte, že v té době ve Starém zákoně ďábel ještě mohl jako zástupce planety Země, protože Adam umřel, a jak dobře víte, Adam tady byl ustanovený na počátku jako ten kníže a vládce. Kdyby nezhřešili naši rodiče, tak tu Adam byl dodnes a byl by to on, kdo by byl, jak bychom to řekli, králem, nebo premiérem, prezidentem. Byl by to on. Ale když prohrál, ztratil život a zemřel, o pán Ježíš Kristus o ďáblovi řekl, že se ďábel stal knížetem tohoto světa. On jako zástupce naší planety najednou mohl mluvit za všechny. A také přišel k Božímu trůnu a Pán Bůh mu říká, viděl jsi služebníka mého Joba? No já jsem ho viděl, ale ty jsi ho ochránil, ty stále nad ním držíš ochranou ruku, ale dovol mi, abych mu sáhl do života. Však znáte ten příběh. V té době ještě ďábel měl přístup do nebe. Pán Bůh totiž ve své moudrosti a nemůže být jiný než spravedlivý. Ještě nebyla prokázána ďáblova obvinění, která měl namířená proti Pánu Bohu. A tak musel tiše trpět tohoto nepřítele ve vlastní rodině. Ale poté, co se ďábel odhalil na planetě Zemi, když nevinného Božího syna hrozným způsobem ničil, mučil a nakonec ho nechal pověsit na kříž, u nebešťanů ztratil tu poslední špetku úcty. A tak ve zjevení 12 je napsáno, že se stál na nebi boj a že ďábel byl svržen na zem, i anděle jeho s ním, to byl ďáblův konec. Jenomže tam je taky napsáno, radujte se nebesa, ano, ale běda zemi, protože ďábel přišel k vám, má je hněv veliký, věda, že krátký čas má. My žijeme dneska v době, kdy kníže tohoto světa si dělá, co chce. A všímejte si, v dějinách je to nádherně vidět. Ano. Že si dělá opravdu, co chce. A je mu úplně jedno, když se zesune nějaký dům veliký a zemře tam 3000 lidí. A když prostě vojska někam vtrhnou, a ďáblovi je to úplně fuk, kolik milionů lidí padne. Ale ďábel je poraženým nepřítelem. Podívejme se a připomeňme si ještě ty události soudu. Vzpomínáte si na Daniele 7. kapitolu, kde je napsáno, že Daniel viděl, že byly postaveny stolce, že usedl věkovitý, jeho oblek byl bílý jako sníh. Kdože to je ten věkovitý? Bůh Otec, dobře. Vlasy jeho hlavy jako čistá vlna, jeho stolec plamený ohně, jeho kola hořící oheň. To je obraz Božího trůnu.
Řeka ohnivá proudila a vycházela od něho. Tisícové tisíců sloužili jemu. Desetitisíců stáli před ním. Zasedl soud a byly otevřeny knihy. Jestli pak si ještě vzpomínáte, kdo byl tady souzený u toho soudu? Já bych to rád slyšel, abych věděl, že jsme tady ty hodiny nestrávili zbytečně. Kdo byl tady souzený? Věřící lidé. Byly otevřeny knihy a lidé, kteří byli v těch knihách zapsaní. Vzpomínáte si, že jsme si říkali, jaké je to tajemství toho, abychom obstáli při Božím soudu. A toto je ten soud, při kterém musíme obstát. Jinak už bychom neměli na nic co čekat. Ano. Vzpomínáte si, jak to můžeme udělat, abychom se dostali do té správné knihy? Víte, že Pán Bůh má knihu Beránkovu a kdo tam má zapsané svoje jméno? Pán Bůh dokonce slíbil, že některým lidem nikdy nevymaže jejich jména z knihy Beránka. Moc bych si přál, aby i naše jména tam mohla být, aby je Pán Ježíš Kristus nikdy nevymazal. Aby to byl On, kdo nás na tomto soudu zastoupí, protože to je naše záchrana. Víte, kdybychom se na tomto soudu měli objevit sami a kdyby ze záznamu tam měli hodnotit můj život, co jsem udělal, anebo také neudělal a měl udělat, jen si zkuste promítnout, kdyby skutečně Pán Bůh měl být spravedlivý a soudil nás přesně podle toho, co jsme udělali nebo neudělali. Jenomže naštěstí je tam napsáno, že prorok viděl v nočním vidění, hle, s nebeskými oblaky přicházel jakoby syn člověka, došel až k věkovitému, přivedli ho k němu. A probíhal soud, Ježíš jako náš zástupce obhajuje svůj lid a výsledkem toho soudu je to, že Ježíši byla dána vladařská moc. Kdože měl tu vladařskou moc a má ještě dneska tady de facto na světě? Kdo je knížetem tohoto světa? Ano, ano, je to ďábel. Ale tady napsáno, že mu byla dána vladařská moc, sláva a království, aby ho uctívali všichni lidé různých národností a jazyků. Jeho vladařská moc je moc věčná, která nepomíne a jeho království nebude zničeno. A závěr té kapitoly 7. v knihe Daniele končí vlastně tím Božím královstvím. Podívejte, začíná to Babylonem a končí, prochází dějinami a vrchol je v příchodu Božího království. Je to úžasná věc. A když to zhrneme, celou tu minulost, ano, nebo když zhrneme ten soud, tu myšlenku soudu, takže Bůh Otec je soudcem, andělé při tom Božím soudu jsou jako svědkové, Pán Ježíš Kristus obhajuje svůj lid, knihy záznamů svědčí proti nám, ale svědčí také o tom, komu jsme dali svůj život, svědčí o tom, jestli naše hříchy byly odpuštěny nebo nikoliv, o tom, jestli jsme činili pokání nebo ne, o lidech, kteří prožili na planetě Zemi posledních 7 ran, o nich je tam několikrát napsáno a nečinili pokání ze svých skutků. To, co potřebujeme stihnout, je toto, obrátit se ke Kristu a prosit Pána Boha, aby nám odpustil naše hříchy. A Pán Bůh nám říká, že kdokoliv k němu přijde s prosbou o milost a odpuštění, že ho neodežene pryč. Ano. To je důležité zaslíbení a toho se musíme držet. Lid Boží souzen a celý ten soudní proces zjistí, kdo bude v nebi. Koho nebešťané mají v nebi uvítat. A jestli náhodou se tam nedostane také nějaký další ďábel, vidíte? Nebo Lucifer. Mohlo by se stát, ne? Vždyť ten Lucifer co tak strašného udělal? Nebo
Teď nebudu radši hovořit o něm, to by bylo trošičku komplikované, ale řeknu a budu mluvit o Evě a Adamovi. Co vlastně tak špatného udělali? Jenom Pánu Bohu nedůvěřovali. Nedůvěra je naprosto diskvalifikovala, aby žili věčně. Co když se tam dostal někdo, kdo Pánu Bohu tak nevěří celým srdcem? On ho poslouchá, ale v koutku duše si myslí, no ví, jak to s tím Pánem Bohem je. Pán Bůh nevezme do nebe nic nečistého, jak čtete v knize Zjevení. Nic takového tam nevejde. A když Pán Ježíš na soudu obhájí ty svoje děti, no pak pro ně může přijít. Pak nic nebrání a nemělo by smysl, aby Pán Bůh otálel s příchodem Pána Ježíše Krista. No a to je to, co máme naznačeno tady. Příchod Pána Ježíše. Za sebou budeme mít v té době příchodu Pána Ježíše vyšetřující soud. Dneska žijeme v době soudu. Dneska nezapomeňme udělat to, co udělat máme. Opravdu. Denně se kořme před Pánem Bohem a prosme ho, aby nám dal milost, abychom poznali Pána Boha i jeho cesty a rozhodněme se skutečně patřit celým srdcem Pánu Bohu. Někdy se může zdát i to přikázání, první největší přikázání je milovat ti budeš Pána Boha svého jak? Z celého srdce, z celé mysli a veškerou svou silou. Řekněte mi, je to jednoduché? Ptám se, jestli to přikázání jednoduché. Milovat je jednoduché, ne? Miluj Pána Boha z celého srdce, z celé duše a veškerou svou silou. Jenom tito lidé tam přijdou. Ti lidé, kteří se rozhodnou Pána Boha milovat, budou také zachovávat jeho přikázání, je to tak? Pán Ježíš Kristus to řekl. Milujete-li mne, přikázání mých zachovávejte. Je to tak? Není myslitelné Pána Boha milovat a jednat jako svévolník. Nemusíš dělat velikánské hříchy, abys přišel o spasení. Ne, ne. Stačí, aby si dělal v některých věcech, co chceš. To je to, co diskvalifikovalo jak anděli, tak nakonec Adama a Evu, aby museli opustit ráj. Pán Bůh je vládce. Zákon Boží, to je garance štěstí a pohody v celém vesmíru. Desatero Božích přikázání, to je jenom schéma, které charakterizuje Boží povahu. A když si Pána Boha zamilujeme, tak si zamilujeme i jeho přikázání. Pán Ježíš Kristus říká, přikázání jeho zachoval jsem. A tak si to přeje i, aby to byla naše touha, abychom i my prahli potom se Pánu Bohu líbit a odrážet jeho povahu. No ale pak už nic nebude bránit tomu, aby si Pán Ježíš Kristus přišel pro ty svoje. Jestli pak to ti lidé na planetě Zemi ale budou vědět? Co vy na to? Jestli pak to všichni budou vědět, Pán Ježíš Kristus přijde, tolikátého a tolikátého, tak hlavně, abych tedy byl nachystaný. Ano? A zase, bratři a sestry, nevzal jsem si za úkol říct každý detail. Jen bych si přál, aby dnešní zamyšlení, dnešní biblická hodina vás inspirovala k vlastnímu studiu. Protože tam spousta věcí, které by šly rozvinout. Ale to bychom tady byli dneska strašně dlouho. Chci jenom říct, že příchod Pána Ježíše ve chvíli, kdy přijde, ano, lid Boží už bude Pána Ježíše Krista vítat a budou vědět, že mu patří. Ale víte, než k tomu dojde, tam je ještě 7 posledních ran. Doba krize, zkoušky a lid Boží bude prožívat velkou krizi a bude si klást otázku, Pane můj, opravdu si mi odpustil všechny moje hříchy. Něco podobného jako Jákob, když se měl vrátit naspátek do místa, kde se narodil a bál se svého bratra Ezaua. Vzpomínáte si, jak se pověsil na toho anděla, kterým byl sám Kristus a jak ho prosil a pokorně prosil podle Ozeáše. Ano, prosil, prostě požehnej mi. A když ho pokorně prosil, Pán Bůh mu to požehnání dal. To bude prožívat lid Boží. Dnes v této chvíli je ještě pořád
čas, abychom si uvědomili, co chceme, jestli toužíme po Božím požehnání, anebo nikoliv. Ale až přijde Pán Ježíš, pak už přijde, aby rozdělil vlastně lidstvo na dvě poloviny. Nebudou ti spravedliví a hříšníci a ještě mezi něma nějaká další část, která se rozhodne třeba až v očistci. Nikoliv. To rozhodnutí musí padnout tady. Až přijde Pán Ježíš, opravdu rozdělí lidstvo jenom na dvě poloviny. Jedni vezme k sobě do nebe a druzí tady zůstanou. A přečteme si pár textů. Pán Ježíš nás vyzýval, abychom se modlili, přijď tvé království. A já věřím, že to tak děláme. Že potřebujeme, jenom si připomeňte třeba závěr knihy Zjevení, tam končí, přijdiš tedy, Pane Ježíši. Prostě lid Boží vždycky prahnul po příchodě Pána Ježíše. Si vzpomínám, když jsem jako mladý začal chodit do sboru a když jsem si uvědomil, že Pán Ježíš opravdu brzy přijde, tak jsem si říkal, jejda, ale já bych se ještě rád oženil. Jo? A já bych ještě, a to už nebudu mít děti. Jej, Pane můj, ještě bys nemusel chodit, že? Možná nějak tak jsem si to říkal. Mohou nás různé věci brzdit a myslet si, že ještě bychom o něco mohli přijít. Ale v tom úplném závěru jsem si jistý, že tyto věci trápit nikoho nebudou. Ale i dnes bychom se měli modlit v modlitbě Otče náš ze stejnou vážností, jak se modlila prvotní církev. Ano, přijdiš tedy, Pane Ježíši, přijď brzy, ukonči to trápení. My jsme sice tady v této zeměpisné šířce a délce na tom moc a moc dobře. Nezasluhujeme si to. Ale díky Pánu Bohu máme také informace o tom, jak žijí lidé jinde. A když už ne kvůli sobě, tak kvůli ním bychom měli prosit. Pane Ježíši, přijď brzy, protože těm lidem není schopen nikdo pomoci. Jestliže Pánu Ježíši bylo líto lidí, že byli s Pánem Ježíšem vlastně nějaký den a měli hlad, a dneska by nemělo být Pánu Bohu líto, že ti lidé nemají co jíst, že hladem umírají. To nemůže být Pánu Bohu líto. A není mu to líto. Nám by to mělo být líto. A mělo by se nás to dotýkat. A proto máme volat k Pánu Bohu, Bože, přijď tvé království. Přečtu některé další texty. Muži z Galileje, co tu stojíte a hledíte k nebi? Tento Ježíš, který byl od vás vzat do nebe, znovu přijde právě tak, jak jste ho viděli odcházet. O čem svědčí toto zaslíbení? Je to zaslíbení andělů, že Ježíš, co? Znovu přijde. To není Fata Morgana, to není učení adventistů, to je zaslíbení, které dal Pán Bůh církvi na počátku. Jinak by vlastně nemělo smysl, proč by měl Kristus umřít na Golgatě, odejde, co se na světě změnilo? Nic. Jakou perspektivu bychom měli, kdyby nebylo zmrtvých vstání a kdyby neměl Pán Ježíš Kristus přijít? Ale on přijde. Pojďme dál. Neboť jako blesk ozáří oblohu od východu až na západ, takový bude příchod Syna člověka, příchod Pána Ježíše. To bude úžasná událost. Na jednom místě také v Matouš 24 říká, a když vám řeknou, že Pán Ježíš je tamhle, nebo tam někde jinde, tomu nevěřte, protože Ježíšův příchod bude úžasná událost. Ozáří oblohu od východu až na západ. Ještě několik dalších veršů. Ježíš odpověděl, ty sám si to řekl, ale pravím vám, od nynějška uzříte Syna člověka, sedět po pravici všemohoucího a přicházet s oblaky nebeskými. Tu velekněz roztrhl svá roucha a řekl, rouhal se, nač ještě potřebujeme svědky. Hle, teď jste slyšeli rouhání. Pán Ježíš i ve chvíli, kdy mu hrozila smrt, když mu velekněz říkal, jestli jsi syn Boží, tak nám to teď řekni. On se přiznal, ano, a vy mě uvidíte přicházet ve slávě, přicházet s oblaky nebeskými. Jak budeme číst dál, nebo jak můžete číst v dalším biblickém kontextu, ta oblaka nebeská jsou vlastně, je vlastně doprovod andělů, množství andělů.
Prorokoval také o nich Enoch, sedmý od Adama. Podívejte se, předpotopní prorok. Předpovídal o, mluvil o druhém příchodu Pána Ježíše. Hle, přichází Pán z 10 000 svých svatých, aby vykonal soud nade všemi. To najdete v epištole Judově, 14. verš. A 1. Tesalonicenským 3.13. Ať posílí srdce vaše, abyste byli bezúhonní a svatí před Bohem, naším Otcem, až přijde náš Pán Ježíš. S kým? Se všemi svými svatými. To není zase až tak ojedinělý text. Boží slovo nám opravdu mluví o tom, že Pán Ježíš Kristus přijde ve slávě své, ve slávě Otcově a ve slávě andělů, a dokonce všech andělů. Máte představu, kolik je andělů v nebi? Našli bychom v nebi, tedy promiňte, v Božím slově nějakou informaci, která nám může pomoct? Kolik myslíte, že je těch andělů v nebi? 1, 2, 3? Milion? Ano. V Božím slově jsou andělé přirovnání k hvězdám. Je to tak? Ano. Jako hvězd na nebi. A kolik je hvězd na nebi? Kdysi si lidé mysleli, že jich tam bude pár tisíc, když si dají dobrý pozor. S dalekohledem jich viděli ještě víc než pouhým okem a dneska víme, že to je úplně jinak. Jenom v naší galaxii je 100 miliard hvězd. A v našem velikánském vesmíru, pro nás nepředstavitelně prostorném, jestli pak tušíte, kolik je takových galaxií? Další stovky miliard. To je nepředstavitelné. Nad moje chápání. Jinými slovy, andělů je strašně moc. Ale já teď nechci jako stavět na tom, kolik jich je. Jenom chci říct, že je jich hodně. A když nám Boží slovo říká, že přijdou všichni andělé s Ježíšem, tak to je pro mě úžasné poselství. Jak je to možné, že přijdou všichni? A co když jsou zrovna na úplně druhém konci toho obrovského vesmíru? A co když řeknou, Pán Ježíš jim řekne, tak chystám se na cestu na planetu Zemi. Jdu pro ty svoje, které jsem zachránil. A oni řeknou, jejda, to se mi nechce, tak daleko. Jo? Ani náhodou. Nebe bude jak vymetené. Všichni chtějí být u toho, protože to, co se dělo na planetě Zemi, je nesmírně důležité pro celý vesmír. Pán Bůh tady byl obhájen. Pán Bůh v Ježíši Kristu zjevil svoji povahu. Zjevil smysl zákona, ale ukázal také svoji spravedlnost, ale ukázal také svoji milosrdenství. A to, co nám jde těžko do hlavy, že obojí může fungovat a patřit k sobě, tak plasticky to vidí nebešťané na příkladu toho, co se dělo a co se děje na planetě Zemi. Celý vesmír bude u toho. A teď si jenom zkuste představit, to je, prosím, snímek jedné hvězdokupy. Něco takového můžete pozorovat někde dalekohledem, když půjdete do... Tak, na hvězdárnu, ano. Ale zkuste si představit naši planetu Zemi a teď kolem té krásné modré planety se objeví nesčíslné množství nebeských bytostí. Ve své slávě. Ve slávě Kristově. Pán Ježíš přijde ve slávě své. A ve slávě Otcově. Jaká je sláva jednoho anděla? Když přišel anděl, aby odvalil kámen od hrobu Pána Ježíše, objevil se ve své slávě, tak tam ti vojáci padli jako mrtví a to byla sláva jednoho anděla. Sláva, to je nepředstavitelná záře. Ano, tak vypadá, samozřejmě sláva Boží je vlastně v první řadě i sláva andělů, jejich povaha. Ale
Protože jsou tak čistí a krásní, proto jsou pro nás hříšníky oheň spalující. Proto se nám Pán Bůh nemůže ukázat ve své slávě. Ale on přijde ve své slávě. To, co nebešťané zažijí, bude úžasná, promiňte, pozemšťané zažijí, to bude úžasná sláva. Ježíš přijde s anděli. To žádný umělec neumí nakreslit. Ale já jsem si jistý, že Pán Bůh nám dal takovou schopnost v našem vědomí, ano, že si to umíme líp představit. Představivost je úžasný dar od Pána Boha. Celá naše planeta bude obklopená zářivým světlem přítomných nebešťanů. A pak se stanou věci, které si přečteme, jak je to v Božím slově zaznamenáno. Zazní povel, hlas archanděla a zvuk Boží polnice. Když tady čtu o polnici, přečtěte si na 2. Mojžíšovu 19. kapitolu, tam se také o polnici mluví. Při vydávání desatera zněla tak ta Boží polnice, že se hora Sinaj třásla. Pán Bůh do toho mluvil a lidé se chvěli a nakonec řekli v následující kapitole Mojžíši, my nechceme, aby Pán Bůh k nám mluvil. Takhle se chvěli. Ano. Raději ty naslouchej Pánu Bohu a my budeme naslouchat tobě. Až přijde Pán Ježíš Kristus podruhé a zazní Boží polnice, bude to něco podobného. Silný zvuk. A dál čteme, sám Pán se stoupí z nebe a ti, kdo zemřeli v Kristu, vstanou nejdřív. Ten Boží hlas vzkřísí ty, kteří zemřeli v Kristu, věřící lidi. A potom my živí, kteří se toho dočkáme, budeme spolu s nimi uchváceni v oblacích vzhůru vstříc Pánu. A pak už navždy budeme s Pánem. Myslíte, že tomu každý může rozumět? Ano? Já doufám. To je úžasná naděje. Stejný pisatel v 1. ke Korinským 15 nám píše, hele, odhalím vám tajemství, ne všichni zemřeme, ale všichni budeme proměněni naraz v okamžiku, až se naposled ozve polnice, až zazní, mrtví budou vzkříšeni. Musí totiž obléci, tady mi něco vypadlo, nepomíjitelnost a smrtelné nesmrtelnost. A když pomíjitelné obleče nepomíjitelnost a smrtelné nesmrtelnost, pak se naplní to, co je psáno, smrt je pohlcená, Bůh zvítězil. Jinými slovy, apoštol Pavel znovu ujišťuje bratry a sestry v Korintu, až Pán Ježíš Kristus přijde a půjdeme do nebe, ano, to, co musíme zažít, je proměna. Ano. Pokud se dožijeme živý příchodu Pána, budeme proměněni a spolu s těmi, kteří budou vzkříšeni, půjdeme vstříc Pánu Bohu. Jaký dopad to bude mít na pozemšťany, kteří nebyli připraveni na příchod Kristu a kteří Pánu Ježíši nikdy svoje srdce neodevzdali, kteří nedělali pokání, tak jak o nich čteme. Králové země, velmoži a vojevůdci, boháči a mocní, jak otrok, tak svobodný, všichni prchali do hor, aby se ukryli v jeskyních a skalách a volali k horám a skalám, padněte na nás a skryjte nás před tváří toho, který sedí na trůnu a před hněvem beránkovým, neboť přišel veliký den jeho hněvu. Kdo bude moci obstát? Víte, z toho textu vyznívá, že ti lidé věděli o tom, že beránek přijde. Ti lidé věděli, že přijde Boží soud. Ale pořád si mysleli, že to, co mají, tak to jim stačí. Mám peníze? Mám. Všechno, co potřebuju, tak mám. A dokonce někteří i otroci si s tím spokojili. Byli rádi, že dostanou aspoň od těch svých pánů najíst. A stačilo jim to. Ale všichni, kteří neodevzdali Kristu svůj život, nakonec volali, hory a skály padněte na nás. Nemohli snést slávu příchodu Pána Ježíše Krista. Zatímco lid Boží tento snesl.
Ti nakonec volali, to je pán, kterého jsme čekali. On nás přišel vysvobodit. Pojďme dál. A pak se ukáže ten zlý, kterého pán Ježíš zabije dechem svých úst a zničí svým slavným příchodem. Tady je otázka, kdo to asi ten zlý je. A zase nebudu vám dnes večer mluvit detaily, které by chtěl rozvinout. Ale ten zlý. V Božím slově máme na jednom místě řeč o jistém zlém služebníkovi. Vzpomínáte si? Je to závěr 24. kapitoly Matoušova evangelia. Ten zlý služebník říká, můj pán nejde. A proto, víte, co dělal? Byl svoji spoluslužebníky. Jedl a pil s opilci. A tak je tam napsáno o tom zlém služebníkovi, že na něho přijde pán a že jeho trest bude právě s těmi opilci a s těmi zlými svévolníky, když to tak povím. Víte, mluví to o zlém služebníkovi. Někdo může Pánu Bohu sloužit, podívejte se, ale v nebi nebude. Ví, komu slouží, ale jeho povaha není naladěná tak, aby ho Pán Ježíš Kristus mohl přijmout. Známe to i z jiných míst Božího slova, že mnozí mi řeknou v onen den, Pane, Pane, co pak jsme ve tvé jménu a tak dále. Jo, je to tak. Takže nemůžeme se, znovu se vracím k tomu, co jsme si řekli na začátku, o tom poznání Pána Boha. Nikdy bychom si neměli myslet, že už všechno známe, že už všechno máme v kapse a už vlastně ani nic nepotřebuju. Ne, ne. Boží slovo nás ba naopak vede, abychom Pána Boha hledali, dokud může být nalezen. Abychom ho prosili, aby se nám zjevil, aby nám dal poznat sebe samého. A když nám dá poznat sebe samého, to znamená, že nám dá poznat svoje slovo. Zajímá nás, co si Pán Bůh myslí o nás a co po nás očekává. Myslíte, že by bylo dobré, když apoštol Pavel, když se mu zjevil Kristus na cestě do Damašku, tak říká, co chceš, pane, abych činil? Myslíte, že to bylo od toho Pavla rozumné? Neměl se chudák ptát, protože kdyby se neptal, víte, jak mu mohlo být dobře? Mohl zůstat klidně tím svým Šavlem, nemusel ty lidi pronásledovat, mohl být Saulem, vidíte? Ale nikdy by se nestal Kristovým otrokem. Přesně tak se představuje v epištole Římanům. Ano. Pavel, služebník Ježíše Krista. To služebník je překlad řeckého doulos, což znamená otrok. Pavel se stal otrokem Ježíšovým. Řekněte, vyplatilo se mu to? A nakonec skončil s hlavou na špalku. Vyplatilo se mu to? Že chtěl po Pánu Ježíši, pane, co chceš, abych činil? Bratři a sestry, chcete i vy vědět, co po vás Pán Bůh chce? Je to ale nebezpečné. Protože co, když Pán Bůh po vás bude chtít něco, co se vám zrovna nechce? Ale v tom je naše záchrana. Tak bychom se měli ptát všichni. Z hloubi duše. Nikdy nevíme všechno, ale víme jedno, že jsme ztracení a že potřebujeme záchranu, že potřebujeme spasitele. Bez něho nám nepomůže ani dobré jméno, ani to, v jaké rodině jsme se narodili a do kterého sboru jsme chodili. Ne, ne. My se potřebujeme pověsit na Pána Ježíše jako na svoji záchranu. Jednou ten zlý služebník skončí špatně a nepřál bych si být mezi těmi, kteří vlastně spadají do toho zlého služebníka. Kteří mohou mít třeba i v době konce velký zvuk a pravomoc. A to je úplně jedno. Když je tam napsáno, že ten zlý služebník ještě někoho bije, tak byl asi nad někým. Ale my bychom měli prosit Pána Boha, Pane Bože, co chceš, abych činil? Abych byl dobrým služebníkem.
Protože tomu dobrému služebníkovi jednou Pán Ježíš Kristus řekne, to dobře služebníče můj, jaký? Dobrý a věrný. Nad málem jsi byl věrný, nad mnohem tebe ustanovím. Vejdiš v radost Pána svého. Přejete si to tak také jednou slyšet. Bratři a sestry, to je nesmírně důležité. A když si zhrneme toto téma, tak se dovíme následující. Příchod Pána Ježíše obsahuje tyto věci. Ano, koho to zajímá, můžete si to napsat. Ano. Pán Ježíš Kristus přijde s obrovským zástupem andělů. Kolikže jich zůstane v nebi? Víme, že jo? Tedy, to bude událost. Pán Ježíš, a nepřijde sám, přijde s nimi. Vzkřísí ty, kteří zemřeli ve víře v Pána Ježíše. Ty svoje lidi, on je vzkřísí, nenechá je tam. Živí, kteří se toho dočkají. A říkám vám, nebude jim na světě předtím lehko, budou taky prožívat kruté chvíle. Ale Pán Ježíš je přijme, živé, proměněné, je vezme vzhůru. Co se stane s bezbožnými? Umřou. Četli jsme ty texty? To je jenom zhrnutí. Vzpomínáte si na to? Před chvílinkou jsem je četl. Když tam myslí na toho zlého služebníka a na ty lidi, kteří volali hory, skály, padněte na nás a podobně. Smrt bezbožní. Při příchodu Pána Ježíše vlastně už tady nezůstane na planetě nikdo živý, protože Ježíš si vezme vykoupené k sobě vzhůru. Vzpomínáte si Jan 14, 1 až 3? Synáčkové moji, Jan 14, 1 a 3. Nermutíš se srdce vaše, věříte v Boha i ve mně věřte. V domě Otce příbytkové mnohý jsou. Byť nebylo tak, pověděl bych vám. Jdu, abych vám připravil místo. A když odejdu a připravím vám místo, mimochodem, to je Boží soud, ano, opět přijdu a poberu vás k sobě samému, abyste byli tam, kde jsem já. To si Pán Ježíš Kristus přeje. Ano? Pán Ježíš si vezme k sobě do nebe vzkříšené i živé proměněné. Země zůstane pustá, Satan bude svázán a lid Boží půjde do nebe. Jinak vás odkáži ještě na zjevení 20. kapitolu, protože tam se mluví ještě o něčem důležitém, to jenom velmi lehce. Bratři a sestry, ale to jsou snímky, které mě fascinují, to, co vidíte teď. Ano? Protože lid Boží, jak půjde vzhůru do nebe, uvidí to, co dneska známe, jenom z Hubbleova teleskopu. Vlastníma očima. Poletíme. A víte, co nám říká zjevení Janovo, jak dlouho bude trvat cesta do nebe? Týden. Mlčení za půl hodiny. To je prorocký čas. A představte si tu cestu vesmírem. Není kam spěchat. Lid Boží se bude cestou nesmírně radovat a těšit na setkání v Božím království. A pak, to jsou ty pohledy, nádhera. Vesmír, to je naše domovina. Nezůstaneme uvězněni na zrujnované, zničené planetě Zemi. Ale přijdeme k Pánu Bohu. To je vrchol dějin. A to už nebudu opakovat, ty jednotlivé texty, mnoho z nich jsme už slyšeli, ale aspoň tento verš. Ať posílí srdce vaše, to je myšlenka z epištoly Tesalonickým, 3. kapitola, verš 13. Ať Bůh posílí vaše srdce, abyste byli bezúhonní a svatí před Bohem, naším Otcem, až přijde náš Pán Ježíš se všemi svými svatými. Vidíte, co si Pán Bůh přeje? Není to fuk, jak vypadáme, co s náma je nebo není. Neznamená, že už máme vykoupení a spasení v kapse. Ne, ne. Pán Bůh chce, abychom zpytovali svoje srdce. Abychom prosili Pána Boha, aby nás změnil. Abychom se jemu podobali. Buďte svatí před Bohem, naším Otcem. To je Boží přání. A ještě epištola Titovi. Ano, tady je očekávali blažené splnění naděje a příchod slávy velikého Boha, našeho spasitele Ježíše Krista. Vždycky to bylo to nejkrásnější, na co se lid Boží těšil.
Já chápu, že pro první křesťany to muselo být mnohem aktuálnější, když čelili tlaku ze strany Židů, ze strany Římské říše a v řady římských imperátorů, ty zákony jim nebyly nakloněny. Ta naše situace může být jiná. Ale je dobře se na to dívat očima všech křesťanů. A dnes se křesťanům nevede moc dobře na světě. Měli bychom prosit a čekat to blažené splnění naděje, protože to je naděje, vlastně naděje nás všech. Pak je tam napsáno, jak cestoval anděl, který měl v ruce klíč od propasti. Ten klíč od propasti je způsob, jak Pán Bůh zamkne ďábla na té spustošené zemi. Vzal toho ďábla a satana a na tisíc let je spoutal, uvrhl ho do propasti, zamkl, zapečetil, aby nemohl klamat národy, dokud se nedovrší tisíc let. Ano, potom musí být propuštěn. No a to už opravdu jenom letecky. To je druhá část toho soudu. Soud a den soudu se vlastně skládá z tohoto všeho. To, jak vidíte, to není jeden den. Ale soudní den, do toho soudu spadá vyšetřující i ten soud druhý, kde už není soudce otec, ale Pán Ježíš. A teď vás opravdu už jenom odkážu na Zjevení 20. Pozorně si to přečtěte. A všimněte si jenom toho, že ve Zjevení 20 je popsán jako soudce Pán Ježíš. Jistě jste četli, nebo kdo jste četli a nevěděli jste si s tím veršem rady, když Pavel říká, že se všichni musíme ukázat před soudnou stolicí Kristovou. Tak tady to máme. Ano, Ježíš bude jednou soudit. A budou, vlastně se musíme před ním postavit všichni. Máme jenom možnost se před Pána Ježíše Krista dostavit jako vykoupení a zachránění. A nebo jako bezbožní, kteří nakonec budou odsouzeni. Je to tak? Ve Zjevení 20 je napsáno, že po tisíci letech bude Satan propuštěn ze svého žaláře, že budou vzkříšení bezbožní a zdálo by se, že přece jenom třeba po těch tisíci letech těm bezbožným dojde, že udělali špatně a že by se měli napravit a udělat pokání, že by měli Pána Boha poprosit. A když je o Pánu Bohu napsáno, že jeho milosrdenství je jaké? Věčné. Třeba se někdo k Pánu Bohu obrátí a bude prosit, Pane, smiluj se, odpusť. Já nechci stát na straně ďábla. Jestli pak se to stane? Nikoliv. Nikoliv. Zase přijde ďábel a zase bude pokoušet. A lidé, když budou mít před svýma očima na jedné straně Krista, zachráněné lidi, Boží Jeruzalém, a na druhé straně ďábla se všem jeho tím potenciálem, kterým disponuje, zase se rozhodnou podlehnout našeptávání ďábla. Postaví se proti Pánu Bohu. A to je jejich konec. Nakonec je Pán Bůh zahubí. Tam se hovoří o jezeře ohnivém. Nemluví se, také by to stálo za vysvětlování, a to už nechám na někoho jiného, až bude ty biblické hodiny probírat. Ano? Jenom vám chci říct, že ten oheň a celá planeta, že opravdu bude vypálená a zhoří. Ale nebude trvat na věky. Že v něm zhoří zlí andělé, ďábel i všichni bezbožní. V tom jezeře ohnivém najdou smrt. A tam je napsáno, že to je smrt jaká? Druhá. Ano. A pak nakonec ta smrt druhá bude uvržená tedy do toho jezera ohnivého a tam je její konec. Pak už nebude žádného umírání. Kapitola následující, 21. mluví o nové zemi. Ne o jiné zemi, ne, o nové zemi. Ano. A to je země, která bude obnovená. Na místě toho spáleniště, to, co hřích zrujnoval, Pán Bůh ji obnoví nejen v původní, ale ještě v krásnější formě. Pán Bůh, on
I to, co pokazíme, my lidé, Pán Bůh dokáže obrátit v dobré. Už jste si to také někdy v životě vyzkoušeli, že to tak je. Že to, co vy jste pokazili, Pán Bůh to napravil. Bratři a sestry, jestli bychom něco potřebovali, jestli opravdu něco potřebujeme, tak odevzdat Pánu Bohu celý svůj život. Nová země, nové nebe, nové ovzduší, nová planeta, obnovená Tvůrcem, to je místo, kde budou vykoupení doma. Chtěli byste tam být? Přáli byste si být na nové zemi? Stojíte o to být na nové zemi? Anebo si říkáte, lidičky, ale tady na světě taky není špatně. Chcete tady zůstat a žít těch svých, já nevím, jak dlouho tady kdo z nás bude. Ale nakonec to, co vás čeká, tak je, jak to bývá zvykem. Ne všichni umírají v posteli, vidíte. Ale nějak jsme si na těch hřbitovy zvykli. Ale Pán Bůh nechce, abychom umírali. On nechce, aby naše vidina, naše budoucnost, ano, byla nějaká taková. Ne, ne, on si přeje, on nám nabízí život. On si přeje, abychom žili. Pán Bůh setře každou slzu z očí. Smrti již více nebude. Ani žalu, ani nářku, ani bolesti už nebude. Neboť co bylo, to pominulo. Bratři a sestry, já vám dnes večer vlastně poslední takovou příležitost, nevím, kdy zase spolu budeme, ale tak jsem prosil Pána Boha, aby i při této večerní pobožnosti a otvírání Božího slova, abychom se opravdu Pánu Bohu znovu jako děti Boží odevzdali. Abychom Pánu Bohu řekli, že o to nebe stojíme. Pán Ježíš za něho nesmírně zaplatil. To, o čem jsme hovořili, to skutečně není učení nějakých adventistů. To je učení Pána Boha. Pán Bůh chce, abych byl v nebi. Světe, div se. Jemu by chybělo, kdyby tam strouhal nebyl. Ale bude mu chybět i tvoje jméno. Pán Bůh chce, aby tam tvoje jméno bylo. Já vám to moc přeji. Víte co? Důležité je pro Krista rozhodnutí. Já vás dnes chci k jedné věci vyzvat. Já vím, že my lidé se před druhými stydíme. Ale chtěl bych vás teď poprosit, abychom sklonili svoje hlavy. A kdo chce odevzdat svůj život Pánu Ježíši Kristu, kdo mu chce skutečně patřit, aby zvedl svoji pravici. Zkuste, prosím. Zkusme sklonit svoji hlavu a říct, dobrotivý Pane, chci ti patřit. Nechci na tomto světě zůstat. Víš, dobrý Pane, jak si přeji, aby tam mohly být i moje děti, moje žena, aby tam mohly být bratři a sestry, kterým jsem léta kázával. Pane Ježíši, my víme, že to je tvoje přání, abys nás zachránil. Prosím, vem si nás k sobě. Bratři a sestry, přejete si to také tak? Povstaneme, pojďme a skloníme se k modlitbě všichni. Dobrotivý Pane, chválíme tebe za to, co jsi všechno vykonal pro spásu naprosto ztracených lidí. Kdyby ty s nám z výšky nepodal svoji ruku, Bože, my bychom se zde v tom bahně utopili. Pro nás by nebyla žádná naděje. A ty jsi přišel. Trpěl jsi neskutečným způsobem. Nebešťané si zakrývali tváře. Žasli nad tím, co Bůh sám dokáže pro své stvoření. A my někdy máme dojem, že jsme na světě sami, se svými problémy, zapomínáme na tebe, věnujeme se věcem, které zhoří, jako kdyby to, co jsi nám vybojoval,
nestálo za nic. Prosíme, aby si nám odpustil pro Pána Ježíše, že jsme na mnoze své síly věnovali mnoha věcem, ale nyní, ať už to bylo v minulosti jakékoliv. Pane, chceme patřit tobě, chceme sloužit tobě, chceme tě poznat a tvůj záměr s námi. Jaký máš záměr se mnou? Pane, dej to znát každému z nás a daruj nám tu milost. Změň naše srdce kamenná, aby byla tobě podajná, abychom ti s láskou sloužili a abychom udělali všechno pro to, aby ty jsi byl na tomto světě oslaven, protože ty jsi chvály a úcty hodný. Nikdo není jako ty. Nebešťané už to dnes vědí. Pane, dej, abychom to pochopili i my očima víry. Vždyť jsi nám o sobě toho tolik řekl, tolik jsi zjevil. A tak dej, abychom nebyli nevnímaví a nevzdělaní v otázkách tak důležitých, jako je poznání tebe. Pane, ty jsi viděl také i naše ruce. Víš, že nikdo nechce vzít otázku záchrany, života a smrti na lehkou váhu. Vděčíme ti za to, že jsi pro nás otevřel možnost, že vykoupení a spása je naděje pro každého z nás, bez ohledu na to, v jakém stavu jsme byli, anebo v jakém stavu jsme, nikdo z nás není dokonalý. A nepřítel nám zase bude připomínat jenom naše stará selhání. Ale Pane, my se ti chceme odevzdat a prosíme, aby si nás pro zásluhy Pána Ježíše Krista, který za nás zemřel a přišel by pro jednoho jediného, aby ho zachránil. Pane, pro toho, tvého milého syna, prosíme, buď nám milostivý, odpust nám naše hříchy, odpust hříchy našich dětí, vnoučat a daruj nám tu milost, abychom byli jako rodiny připraveni na setkání s tebou. Jako rodina Noémova mohla být kompletní. Pane, dej, ať je také i tato rodina v pořádku a je připravená pro setkání s tebou. Dobrotivý Pane, je nám dobře ve tvé blízkosti a prosíme, aby si svým duchem nás nejenom jako teď občerstvil, ale také i provázel, aby si seslal déšť Ducha Svatého v plné míře, aby lid tvůj mohl okřát, mohl být požehnáním a přinést požehnání tomuto světu. Prosíme pro Pána Ježíše. Amen.